Zdravíme vás ze snídaně v Bratislavě. Sešli jsme se zástupci slovenských zaměstnavatelů, abychom diskutovali o tom, jak pečovat o well-being a zdraví zaměstnanců. První přednáška Martina Čuby přinesla informace a data, která ukazují, proč dává smysl, aby zdraví zaměstnanců bylo součástí strategií firem. Zeptali jsme se účastníků, co si představují pod pojmem zdravá firma. Zdravou firmou pre mňa znamená zdravý prístup manažmentu k zamestnancom, nízka fluktuácia a tak ďalej. Zdravá firma, určite vybalancovaný work-life balance, keď je človek teda spokojný, prichádza do kancelárie, prichádza spokojný a šťastný domov a tým pádom je viac efektívnejší, produktívnejší a happy employee, happy company. Zdraví a spokojenost zaměstnanců nejsou benefitem. Jsou prokazatelně klíčem k vyšší produktivitě i ziskovosti firem. Čísla mluví jasně. Na Slovensku lidé prožijí ve zdraví v průměru jen 57 let, tedy až o 10 let méně než v Itálii nebo Švédsku a o 5 méně než v Česku. Proto je nejvyšší čas brát prevenci a péči o zdraví zaměstnanců jako strategickou investici, ne jako náklad. Ve druhé polovině programu nám přinesla paní Lucia Glasová ze společnosti Deloitte informace o aktuálních trendech z oblasti zaměstnaneckých benefitů. Mezi účastníky rezonovalo zejména téma individuálního přístupu a přizpůsobení skladby benefitů zaměstnancům na míru dle jejich aktuálních potřeb. Tak podľa mňa naozaj dobrý benefit je práve ten, keď sa k nemu pristupuje veľmi individuálne a v súčasnosti zamestnanci využívajú najviac narodeninové voľno, dovolenku navyše, dobrovoľníctvo a konzultácie so zdravotným personálom. Investice do wellbeingu a prevence se vyplatí, jak pro zaměstnance, tak pro firmy. Děkujeme, že jste s námi sdíleli tento inspirativní den.